Takže čus lidi. Ano. Jsem ostříhaný. Vypadám jak pršatá tráva. Prostě máma, no, mámy to dělají. No jo, kvůli tady tomuhle nejsme. Jsem tady kvůli... Kurva, tak to jsem zapomněl. Davide! Top 10 věcí, kteří... Ne, znovu. Top 10 věcí, které vývojáři Fortnite tu nedomysleli. Za prvý. Skok. U skoku je to tak, že když člověk skočí, jo, prostě skočím, tak to je půl metru, jo. Ale když skočí dělat Fortnite, tak jsou to 3 metry. Jak to lidi dělají? Druhý. Bot ve prostřed. Když člověk jde, tak mohlo by být jako v nastavení to, že žiratečka by byla pryč. Třetí věc. Stavění. Nejde to. Mě se teda postavilo. Ani to kruška skoro na nejde. Kůň to je jedna hnusná, co by mohla být nová. Těžení. Můžete těžit prostě krumpáčem. Ach, to je tady. Hele. Jsou tam třeba meče, klacky. Vypadá nějak takto, jo. Já to zkoušel. Třeba nafukovacím krumpáčem prostě se dá jako rozmlátit věci, tak. Proč by nešel tím letím? To nějak nejde. Nic jsem tomu neudělal. Čím to je? Tak jo lidi, Jo, už je to lepší. Bo také třeba, když po vás střílí. Jsem vylečený. Damage. Když prostě po mně střílí, nebo mě nikdo mlátí, nic se neobjevuje. Potion. Jak může prostě ten týpek jako vypít jako big potion? Teďko máme tady stopky někde na obrazovce. A schválně si za 5 sekund, tohle to dokážeme vypít. Stihl jsem to. Hele, předtím jsem to měl tady, jak to prostě, jak to odsaď někde vypil, prostě tady až sem, to je prostě, ano Davide, co to je? Půknem káču. Schválně. Jak je to tvrdý, jo? Já měl bych to předhravit. Tak to zkoušel předtím. To už asi fungovat nebude. Tak. Otevírání truhel. Ohon, to vážně funguje. Koukejte. Tak snad se vám tohoto video líbilo. Kdybych rád, kdybyste zanechali like. Odběr. A jestli byste chtěli další díl z tohohle. Tak. Můžete koment. A mějte se. Čau.